toto vozidlo bylo schopno poskytnout podporu těm podpořením nebo nějakým způsobem nebo je schopné techniky. Dámy a pánové, v tento moment před vámi naposled defiluje kompletní přehlídka vozidel armády České republiky, které se vám představily zde v této dynamice ukázat svých vlastností. Já myslím, že vyzkoušet, tak máte možnost řady příslušníků armády České republiky nebo aktivní zálohy armády České republiky jsou vám stále dopořád otevřené a zejména řidiči je jednou zájem. Vlastně dámy, vítáme stejně.